nevídaného vynálezu japonského profesora se chtějí zmocnit gangstři. Blbe! Díky, šéfe! Oldřich Kaiser. Dobrý den, odvážný požárníku. A Jiří Lábus v bláznivé komedii. Ty Chlápkové, to nejsou novináři. Ani filmaři. Ty jdou po té bedně. No, to jdou po té bedně, tím pádem po nás. No, protože jsme také dostali předržku. No, to je jenom začátek. No. Velká filmová loupež. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.